Dobrý, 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 mám tep, mám tep. Ber se tu rychle, jo? Tep mám, tep mám. Tep má, jo? Nastava, nastava. Nemáme! Dobrý. Jo. Dobrý? Už to nájde, ano. Ano. Kolik? Dejchej. Dobrý? Už je dobrá. Jo, máme ji už zase zpátky. Vidíte mě? Jo, souhlasím. Pak to bude pro poškozeního. Ale nechte to tak. Zastava! Jo. Jeď! Jeď. 350. Dobrý, jdeme, máme ji zpátky. Dobrý, dobrý. Je nahozená, dobrý. Pozor. A zatím nic nedělej, jo? Probíhá analýza. Odstupte od pacienta. Nebude, Zjištěn pohyb pacienta. Zabraňte pohybu. Zastava, Nech to, zastava. počkej. Analýza. Já mám zástavu. Odstupte od pacienta. Zjištěn pohyb Dobře, pacienta. skočím v klidu. Odstupte Zabraňte dále se pohybu. dotýkat. Probíhá analýza. Odstupte od pacienta. Bacha.